Jo, podrž ho, a cinka! No ne, prostě. Cinka, to je skoro vítězství. Teče? Něco málo, jo? Ještě jednou na nastupkuj. Jo, už se plová z cinka, už cinka, no. Jo, teče. No. Jedem. Vyndějte svíčku, jestli je dobrá. Svíčka je dobrá, akorát někde se je přerušený drát. Zám si čeho, ne? Počkej, tady na tom není nic připojený. Aha. Oni mohli prejtáří jiskru, no. Počkej, někde chybí drát asi. Do rybníka. Bez dvědě to těžko, ty. Můžeš. Ty vole, to je normálně, jak kdyby na to tady Ježíšek. Možná, že budu chtěl naloží chybka někde. Připojte pátku. Kuba, no jo. Chceš? Vlastně na to. Ale ta bude prorožená, nechopé. Ty píčo! Nechopé. To by zapálilo do stodolu, tak tohle jiskra. Svíčku ven. Hlavně klouče spojka jako smyň. Není fichlí to lanko. Nechlašte to. Ale není. Nejde. Tak aspoň narovná říčka, věřím tomu, že by to šlo. No, ne, já to je já si můžu na tady jak. Kdo má desítku? Svíčku. Ne, svíčka je v pohodě, to bych to. Ale co to tady vypadlo za těsnění kuzu? Ne, svíčku. To by se muselo roztlačit jedně. Ale a ten válec tady na tom sněhu, to je odkaď. Svíčák. Jde nakopnout? Ne, to hodnoučí. No, tak se to zabohlo. Tak ale už to nepůjde, ale. Tak jdeme rovnou, počkej. Víš, že jsi měl auto? Ne. Tak to, počkej. Jo! Jo! Chvilku, jedem, startuj, vole. A to už je všechno. To už je vše? To už stačilo. Přeplavko zase. Teď už to... Právě, že to je tak přeplavné, než to v čem. Chytlo to. Ale to... Chytlo to, to stačí. Hele, koho se ti netočí, kdyby tě zajímalo? Já už to viděl. Ne, to hodnoučí. No, tak se to zabohlo. Tak ale už to nepůjde, ale... Tak jdeme rovnou, počkej. Víš, že jsi měl auto? Ne. Tak to, počkej. Jedem, startuj, vole. A to už je všechno. To už je vše? To už stačilo. Přeplavko zase. Teď už to... Právě, že to je tak přeplavné, než to v čem. Chytlo to. Ale to... Chytlo to, to stačí. Dobré. Hele, koho se ti netočí, kdyby tě zajímalo? Já už to viděl.